bych vás uvítal na prezentaci vozu. Jedná se o novou limuzínu značky Peugeot pod typovým označením 508. Jedná se o nástupce dlouho již vyráběných modelů 407 a 607. V současné době, jak jsem řekl, máme limuzínu. Vůz kombi by se měl objevit tady asi za měsíc. Samozřejmě bude to konkurent vozu Škoda Superb, zvlášť ta konkurence bude znatelná při porovnání cen. Cena u modelu 508 nám začíná na 508 tisících a končí nám na necelém 1 milionu korunách. Co se týče motorizací, tak máme tam dva benzinové motory a tři dieselové motory. Dále výkony těchto vozů se pohybují od 82 kW po 150 kW u verze GT. Co se týče zavazadlového prostoru, tak u verze sedan jsme na 545 litrech a u verze kombi na 618 litrech. Měli jsme možnost vidět ve skutečnosti nový model Peugeot 508. Všichni pevně věříme, že si získá své zákazníky, že bude důstojnou konkurenci pro ostatní vozy. Držme mu palce, ať splní naše očekávání.